Právě posloucháte epizodu podcastu Podle skutečnosti. Tento podcast vzniká za podpory finančně poradenské společnosti Ethicfin. Kvalifikované finanční poradenství vašich financí. Podcast vychází v multižánrovém formátu, kde hosté mluví o tom, co zažili podle skutečnosti. Naši posluchači se mohou těšit na rozmanitá témata, která budou nejenom o financích. Pohodlně se usaďte a teď už podle skutečnosti. Takže dobrý den, přátelé. Já vás všechny vítám u naše první epizody podcastu Podle skutečnosti. Vítám tady také i Honzu Vyhlídá. Zdravím tě, Honzo. Ahoj, Pepo, taky tě zdravím a taky samozřejmě diváky a posluchače. Ještě než se pustíme do natáčení jednotlivých epizod našeho podcastu nového, tak co tomu předcházelo, Honzo? předcházelo. Tak dnes jsme se vlastně vůbec odhodlali s nějakým způsobem začít točit podcast, tak tomu předcházelo to, že jsme vůbec nevěděli, kde se to bude točit, na co se to bude nahrávat, takže jsme museli tady tohle začít zařizovat. Začali jsme v uherském hradišti, kde se právě nacházíme, vybavovat tohle studio, jak už je vidět na videu, Uhum. A postupně se určitě bude asi ještě upravovat k lepšímu, ale teďka jsme už byli v té fázi spokojení, že jsme si řekli, teďka už do toho musíme praštit Přesně tak. a natočit prostě ty další díly, ať už to může začít frčet, protože Podcast byl, myslím, snad názovou, že jo, Pepo? Přesně tak, přesně tak. Mluvili jsme o tom dlouhou dobu a, a teď sen se stává skutečností, takže už víme, kde se nacházíme, takže jsme ve studiu v Uherském hradišti. A teď by bylo možná ještě dobré říct našim divákům a posluchačům, a kdože ten podcast bude točit, jak to vlastně bude vypadat. To znamená, napřed si řekneme asi něco málo o sobě, takže Honzo, zkus sebe popsat našim divákům a posluchačům zkusit to nějak velice v krátkosti, tak jsem Honza Vyhlíd, pocházím skromně říže, už nějakým třetím rokem podnikám hlavně teda ve financích, ale nemusí to být jenom finance, prostě mě baví obchod, podnikání, biznis, jak bych to nazval takhle. A Uh, mám rád uh, relax, nejvíc asi v sauně, jako tam, kde prostě člověk nemusí nic dělat, ale spotí se. <laughs> Aha. A uh, mám rád strašně jako trávit, uh, mám rád trávení času s rodinou, s, s nejbližšími společné chvíle, než abych třeba utratil peníze za nějaké spotřební zboží, tak to radši si užiju za ten společný čas jako uh -huh, uh -huh. s těmi známými, protože ty vzpomínky zůstávají, ale takové to nadšení, jenom že si chci jo, třeba jo, koupit jo. mobil a za chvilku, opadne. Jasně, je, to, je, to je pravda. Uh -huh. Co ty, Pepo, jak bys se charakterizoval ty ve dvou větách, třech? Ve dvou, třech větách, tak já jsem jmenuji Pepo Mareček, jsem 40-letý finanční poradce, manažer, zakladatel společnosti Fin, která mimo jiné také díky ní tento podcast vychází. A jsem milující manžel, a hudebník, muzikant rokové skupiny kapely Freefall, kde hraju už řadu let na pozici bubeníka, takže mám rád takový ten adrenalin, když hrajem na velikých koncertech a teď se navalí ta dávka toho adrenalinu a, a vy vystoupíte na to velké pódium, takže no, už se nechávám zase unést. <laughs> tak ještě, ještě jedna věc, to mě teďka napadlo, jaký byl ten největší třeba koncert vaší kariéry? Největší koncert. Jako, to byla ta největší euforie. Mm -hmm. Tak určitě to byl koncert v pozici předskokana, před Wind in Temptation ve vyprodané sportovní hale v Praze na výstavišti. To byla asi taková jedna z těch nejlepších akcí a samozřejmě účinkování na těch velkých letních festivalech, jak je Masters of Rock, Metal Fest a, a tady tyto větší, mm -hmm. větší koncertní štace. Každopádně to je jenom k tomu mému vedlejšímu času. Převážnou většinu času trávím v podnikání, to znamená ve finančně poradenském světě, to znamená finance, bankovní sektor, práce s klienty hmm. jsou mi asi nejbližší, takže tolik k mé maličkosti. A teď už pojďme se podívat tomu našemu podcastu na Zoubek. Pojďme se na to podívat. Proč teda Pepo Podcast podle skutečnosti? Jak jsme na ten název přišli? Co nás k tomu vedlo? Vedlo nás k tomu to, že společnost je plná velmi zajímavých lidí, kteří mají světu co říct a... Uh, my s těma lidma přicházíme do styku a jsou kolem nás, tak proč si to nechávat jenom pro sebe? Proč nepozvat zajímavého hosta, který zažil něco, co třeba nikdo z nás ne? Známe to třeba jenom z filmu, ale většinou filmy jsou založeny na nějakých skutečnostech a a proto, když a, jsme řešili to, jak bude ten podcast zaměřený, a, tak nás napadlo udělat ho takový multižánrový. To znamená, budeme si sem zvát hosty, a, kteří budou zajímaví, budou mít společnosti co říct, mají velké zkušenosti, mají nám co předat. A my bychom se chtěli a, v té společnosti s takovými lidmi prostě o, o to podělit, o to jejich. A, nebo to, co oni třeba v tom životě zažili, protože uh, určitě to má pro tu společnost uh, dobrý vliv a minimálně se ta společnost třeba může uh, z toho ponaučit. Mm -hmm. Chtěli jsme to přesně tak, že budeme si zvát hosty, ale samozřejmě oba dva jsme z finančního oboru, tak uh, určitě se ten podcast bude dotýkat nějakých věcí z financí. Řekl bych třeba 60% budou hosti, 40% budou naše. Interní věci z naší třeba praxe, mm -hmm. nebo mm -hmm. co zrovna teďka bude frčet v jako médiích, dejme tomu, ať už to budou energie mm -hmm. nebo, nebo důchody, prostě něco takového. Budeme Jasně. se o tom bavit spolu, anebo s těmi, s těmi hosty, kteří to vidí zase z té své perspektivy. Jo, jo, přesně tak. Tolik k tomu, jak by ten podcast měl vypadat. Uh, Honzo, můžeš nám říct, uh, jaké množství těch podcastů bude vycházet, v jakém intervalu? Bude vycházet uh, každý desátý den v měsíci, to znamená 10., 20., 30., Horší, to bude v únoru, ale nějak si s tím poradíme. <laughs> A uh, bude, bude samozřejmě k dostání jak na YouTube, aby tam lidi mohli vidět třeba i záznam. Uh, obrazový, tam, tam, kde se občas objeví například fakt jako graficky třeba znázorněno nějaká ta věc z těch financí, kde to bude právě líp pochopitelný, uh -huh, uh -huh. ale pro ty, co budou poslouchat samozřejmě jenom audio, tak to bude na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast. A budeme se snažit to, co nejvíce slovy vykreslit, aby to i pro toho diváka, co pojede v tom autě, nebo posluchače, co pojede v tom autě, bylo co nejvíc pochopitelné. Jo, že, že k tomu v podstatě nebude ten obraz potřeba, ale vždycky se to líp s tím obrazem spojuje. Jo, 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 super. No, mě ještě napadá, co se týče těch hostů, které máme teďka připravené a se kterými už máme nasmluvané termíny natáčení dalších epizod. Můžeš zmínit, co nebo koho ty máš pozvaného k sobě do podcastu? Já tam mám rozjednáno pár lidí. Jedna moje známá klientka, kamarádka, dalo by se říct, co fotí už od malička, takže nám řekne svoji dráhu jak se dostala k focení, jak to postupovalo dál, jak až teďka po současnosti založila firmu, která se jmenuje továrna na vzpomínky a vlastně to, co ona nafotí, dokáže dostat na plátno, na obraz tomu člověku na zeď, to znamená nemusí to být někde schované v albu nebo v digitální podobě v počítači, ale člověku to vysí na zdi, připomíná mu to ten okamžik daný, takže například fotografku, Další věc, co mně přijde třeba důležité, a tím, jak je všechno digitalizované, tak tam mám člověk, jak co pracuje u policie a řeší právě podvody na lidi v kontextu toho, že třeba volají z nějaké společnosti, dám třeba příklad, že volají z Avastu, mm -hmm. z Antivirové, vlastně společnosti, kterou máme, dejme tomu, každý na počítači a volají tím stylem prošla vám licence, pojďme ho spolu obnovit a tím se dostanou člověku do počítače, do bankovnictví vyberu mu peníze, půjčí si na něho peníze, mm -hmm. následně ty peníze pošlou do kryptoměn a už se to v podstatě nedá dohledat. Je zameteno. Jo? Je zameteno. Takže mm -hmm. tenhle ten člověk by nám mohl objasnit, na co si dát pozor, co se nejčastěji řeší, jak je to propracovaný, takže to, to si myslím, že je hodně zajímavý. Mm -hmm. A těch lidí tam daleko víc, nechci za všechno poodhalovat, podně se těšit. Ty tam máš koho? Já tam mám pozvaného, velmi zajímavého hosta, je to teda taky z řad mých klientů, dlouholetý klient, který žil 23 let v zahraničí. Po těch 23 letech se vrátil zpátky do České republiky, kde úplně začíná de facto na holé louce. Na Zelené Louce a um, žil, žil převážnou většinu času ve Švýcarsku. Nějakých 13 let žil ve Švýcarsku, z toho uh, nějakých 6 let žil v Německu, ve Španělsku, takže má, má velké zkušenosti i z těch jiných ekonomik. To znamená, budeme se dotýkat i těch témat, které se právě uh, pojí s ekonomikou třeba ve Švýcarsku a budeme srovnávat s tom naší, protože to je obrovské. Obrovský rozdíl, obrovský rozdíl přesně tak, jo. A on už byl v té kategorii, kdy už si dosahoval vlastně de facto i na nějaké ty sociální jistoty, které po letech odpracovaných v té zemi člověk dostává a vlastně může je potom využívat. Takže to je jeden z mých hostů. Mám tam další hosty. A teď spíš budu mluvit jenom, co se týče segmentů, nebudu úplně zase odhalovat, kdo to bude. Takže určitě stojí za zmínku i dotknout se hudebního průmyslu. To znamená, budeme tam mít pozvaného hosta z té hudební branže, docela velké jméno. A pak tam mám naplánovaného pozvat hosta, který se bude dotýkat energetiky. To znamená, budeme řešit velmi téma rezonující společností a to jsou právě ty energie. No a Těch témat je opravdu velké množství. Nechci úplně tak, jak říkáš, odhalovat všechno hned na začátku. Takže myslím: a jsem přesvědčený o tom, že se mají naši posluchači a diváci na, na co těšit. Já se ještě zeptám Honzo, bude ten podcast vždycky uváděný námi oběma? To asi nebude. Vždycky to, když si pozveme teda nějakého hosta, tak ten kdo si ho pozval to si ten sám díl bude moderovat, ale není vyloučeno, že do budoucna se tady prostě těch lidí objeví více jak dva. Jo? Jo, Takže jo. určitě se můžete těšit na více, více, více lidí v jednom díle. A jak už Pepa popsal, bude to prostě fakt jako multižánr, nebude to jenom o financích. Mm -hmm. Pro vás ho budeme vždycky, dá se říct, ne ani na střídačku, ale zrovna když bude nějaké téma, tak si prostě ty nebo já si pozveme hosta, natočíme s ním epizodu a potom tu epizodu budeme umistovat. Tak, já myslím, že pro první tu epizodu nějakých základní informací toho bylo hodně. A dalším dílu se můžete těšit tady na uh, rozbor webové cesty v podnikání za těch 13 let, co absolvoval. A rozhodneme si ho tady úplně na takových nějakých jakože otázek se budeme ptát, ať uh, se taky dozvíte přesně, kdo to tady dál bude uvádět. Budeme se těšit na další epizodu. Mějte se a ahoj. Díky a mějte se krásně. Ahoj. Dámy a pánové, děkujeme, že posloucháte podcast Podle skutečnosti. Sledovat nás můžete na Instagramu, LinkedInu, Facebooku a YouTube pod názvem Etikfin.